jako s velkou pokorou se vplížil na pozemek, tak tam prý jako tak nahopskal a ptal se, neběžela tudy pneumatika. Páno se řval na 3 doby, že jo? Viděli jste tady náhodou pneumatiku. A to vidíš, jo, z té dálky prostě a říkáš, to je. S tím už nic neděláš, jo, jsi daleko. Taky viděli, že ta pneumatika začala... Počkej, ale Hamon to běžel. No však Hamon byl dokonce v družstvu, který to pustilo. No právě, ale jako říkám, že Hamon tam přiběh jako ne instruktor, ale jako ten, který mu ujel. Hamon byl schod. Měl to dvě laťky, jednu nebo 2 laťky na tom závrtu radě a hlavně to proběhlo vlastně tak Takhle jsme vyčurat a do těch 4 jsme došli. No my taky. Tak pár slov před akcí, povídejte. No, my se musíme vyčurat, my chceme být vyčuranější než oni. Tak. Tam musím taky. A taky jsme na ně vymysleli něco. No, A co? jsme vymysleli. Že mají poznat místa, kde to je focený. Jo, tohle jo. No, ale to tak krutý není, já jsem se, že blafujeme. No, Zase některé místa jako lagunku neši najdou. aby to poznal, jak si to budu muset oběhnout. No, to je všechno. Jestli jsi čekala, že je vyvrhneme nebo něco strašlivou pomstu, tak to do foťáku neřekneme. To jsou důkazy, které si No, jako to jsou důkazy, které nechceme. Takže ne, budeme na ně hodný, ne? No, my na ně budeme hodný. Protože to odesílá rovnou na urnu, jo. Možná na ně vypláznem jazyk, asi takhle. Ale fakt i ty místa v Čechách jako je. No comment. Ale jo, tak možná bude dobrý vědět, jak jsme vypadali předtím a potom. Předtím a potom. Předtím a potom. Jakože jsme zlý napuchlý, jo. No, Celý. prostě odře. Ne, prostě to bude nějaká blbost, prostě tam bude nějaký Texasu nebo něco. Že jo? No, prostě nějaká... Tak se může být spoustu variant, když stejně jako Jo, ale to bude jedničkový hadry. A já jdu do toho lesíčka, tak já ho přidám. No, jde všichni, ale ne? víc, jak jsme včera Ještě probírali co tady les. bude?